Dobrý den. Mně se vůbec nechtělo věřit, že vás tady bude tolik. Tak si vás vyzkouším. Ta dáma se točí doleva nebo doprava? Zvedněte ruku, kdo si myslíte, že se točí doprava. A doleva? Výborně. To odpovídá přibližně asymetrii našeho mozku. Ona ve skutečnosti se netočí vůbec, protože to je plátno, které je dvourozměrné, tam se nemůže točit. Jo. Ale co je zajímavější je, když se pokusíte násilím změnit směr, protože to je váš problém, jestli se točí doleva nebo doprava. Takže pokuste se násilím docílit toho, aby se točila opačně. Ono to jde, ale chvilku to trvá. Protože nechci zdržovat, tak vám to ukážu, že to vlastně jde. No, tak to je takový úvod o to, že to není na tom světě tak jednoduchý, co v tom světě vlastně je reálně a co si do něj domýšlíme. Já budu mluvit trochu o vědě. Vezměme si takovou metaforu z geografie. Kdysi v dobách Ptolemajových svět byl to, co je tady červeně. To je kolem Středozemního moře a podobně. To, co je žlutě, tam se občas vydávaly výpravy nebo cestovatelé, takže se o tom vědělo tak trochu z doslechu. A to, co bylo mimo, bylo terra incognita, tam se nevědělo vůbec, co je. A já bych chtěl toto použít taky na vědu. Ty výpravy, které šly, kde se ti cestovatelé vypravovali hodně daleko, to byly vlastně poznávací výpravy. Cesta za poznání. A to je v podstatě věda. To, co je jakoby jisté, nesporné, například logika, základy matematiky nebo podobně, to je jako to jádro v tom červeném obláčku. To, co dělá věda, je v tom žlutém. A pak je tady to, co nevíme. A ono toho, čeho nevíme, je daleko víc, než toho, co víme. A můžeme si jen tak dělat nějaké zajímavosti. A bývají s tím problémy. Podívejme se na to, jak to je s tou jistotou toho poznání. Můžeme si nakreslit takovou jako osu mezi jistotou a nejistotou. Věda. Samozřejmě jí záleží na tom, aby byla blízko toho jádra, aby ty její závěry byly jisté. Tomu, co je nejisté, tomu se říká nevěda. Nebo já tomu tak říkám. Pak je další věc, což je pavěda, o které se často mluví velmi pejorativně, ale ona vlastně se také snaží mít vztah k nějakému tomu jádru. Ale je to problematické. Jsou tři druhy. Jeden druh pavědy je taková šarlatová. To jsou šarlatáni, kteří vědí, že podvádějí. Na ty je třeba mít pozor. Druhý jsou takoví bezelstní, kteří skutečně věří tomu, co si vymysleli, nebo co poznali, nebo co uviděli a tvrdějí, že mají pravdu v tom. Vy možná, někteří si myslíte, že máte pravdu, že ta dívka předtím se točila. Nevím, jestli máte pravdu. Svým způsobem máte. Pak je třetí typ vědy, kterou nazývám lucidní. Lucidní jsou sny, ve kterých víme, že to je sen. Tak tady je to pavěda, která o sobě ví, že je pavěda a nevadí to. Ten důvod je takový, že vlastně to je způsob, jak se můžeme dovědět nebo objevit nějakou záhadu, o které vlastně nevíme, že je záhadná. A může z toho těžit věda, která si pak z toho udělá svůj speciální obor. A místo, aby měla teda to nepochybné jádro, tak má své vlastní jádro nesmyslu. Kdysi mi někdo
řekl, že se ví, že listnaté stromy mají přesně ten tvar jako jejich listy. Představte si, že vám to někdo tvrdí. Tak teď můžete reagovat dvěma způsoby. Buď se vám nechce věřit, protože proč by ty listy napodobovaly ty stromy, nebo ty stromy napodobovaly ty listy, co by z toho měli. Jo. Druhá možnost je, že půjdete do lesa a budete zkoumat, zda to je pravda. Obě dvě metody jsou vědecké svým způsobem. Věci jsou velice reluktantní, nebo mají takovou opatrnost před tím, kde nemají okamžitě vysvětlení. Tady nemají okamžitě vysvětlení, tak tomu nevěřej. Ty trošku poctivější se začnou koukat po těch stromech a zjistějí, že to třeba není pravda. A to je empirická věda, kde se rozhoduje podle téměř podle statistických výsledků, protože řekněme některé stromy, jo, některé ne. Patafyzika, to je termín, který kdysi vymyslel Alfred Jarry ve svých dílech a my to známe z Krále Ubu také. Je to takový zvláštní pokus, napůl vážnej, napůl nevážnej, nahradit vědu jakýmsi komplementem vědy. Takže místo surrealismu tam by byl racionalismus, to znamená něco nadracionálního. Místo zkoumání, proč něco nějak je, by to bylo zkoumání, zda to vůbec je. A místo toho, co je očekávatelné, by to bylo něco, co je výjimečné. Čili je to věda o jedinečném a výjimečném. Čili typická věda by to byla, kdyby se zabývala stromem, tím jedním konkrétním stromem, je blízko Betlémské kaple, můžete si to ověřit, který vypadá jako svůj vlastní list. A udělala by se o tom věda. Kdysi se hrála hra Král Ubu od Alfreda Jarryho v Praze na Zábradlí a tam byl opravdový patafyzický stroj. Patafyzický stroj je trošku něco jiného, ale s patafyzikou to souvisí skrz toho Jarryho. Tady vidíte stroj, který je sestaven z mnoha součástek, kde každá ta součástka má nějaký svůj vlastní smysl. To jsou většinou kuchyňské předměty, že jo, tady vidíte kartáčky na zuby, tady je hrneček, tady je kuchyňské váhy s hůru nohama. Kdo trošku vaříte, tak asi jste tam našli několik věcí. Ale v jakémsi kombinaci, která je nesmyslná. A ta interakce smyslu s nesmyslným je právě to, co je podstata patafyziky. Vraťme se k našemu obrázku. Běžně se soudí, že jsou dvě dimenze toho, co je nám nedostupné, nebo co je vzdálené našemu poznání. Jedna je do velika, to je vesmír, kosmos. Druhá je do mala, to je mikrosvět. A mezi tím je jakási spojnice, která vlastně je mnoho různých možností, které můžeme zkoumat mezi tím největším a tím nejmenším. A jen malinká oblast v tom je to, s čím se setkáváme. To je tato místnost, vy, moje prsty, cokoliv. Ale to je velice úzká oblast to. Nicméně, co já chci ukázat, je třetí směr do neznáma, který by nám měl být nejbližší. A to je cesta do vlastního nitra. Věda nemá dost dobré prostředky, aby se nějak dověděla, co je v mém nitru, ale opravdu, nikoliv co je v mém mozku. To, o tom se ví hodně. Ale jak prožívám svět? Co to znamená mít radost? Co to znamená mít vztek? To, že nějaké chemikálie se vybíjejí v mozku nebo tak, to není zajímavé, to já nevím. Ale já vím, že mám vztek, nebo vím, že mám radost, nebo vím, že tady teďka mluvím a snažím se vymyslet, co říct dál. Tak ta cesta do lidského nitra, to je věc, která mě v současné době dost zajímá. A ten způsob, jak se k tomu můžeme dostat, se nazývá introspekce.
Přímá introspekce je skutečně, když budu zkoumat své vlastní prožívání. Častější v psychologii je introspekce, kdy se zkoumá cizí prožívání, co ten druhý prožívá. Jenomže on to musí vyprávět a tím vyprávěním se to stejně pokazí. Tomu přímému se říká někdy zkoumání v první osobě, tomu nepřímému zkoumání v třetí osobě, jako míněno gramaticky. Já bych zastával takovou pokus, který si můžete všichni vyzkoušet na sobě, a to je speciální typ introspekce, kde za prvé přísně dodržujete, že se zabýváte sebou samými, nikoliv co vám někdo jiný říká. Za druhé, což vlastně opakuji, zaměřujete se na své zážitky, ale reálné, co jste skutečně prožili. Ne třeba, co jste čtete v literatuře nebo podobně. A co je důležité pro, aspoň abyste se něco dověděli, se zabývat jevy, které jsou hrozně kraťoučky. To znamená rychlej zážitek. Takový prožitek, bliknutí oka, nebo něco takového. Proč? Protože tím pádem vy si ho ještě chvilinku pamatujete poté, co už odešel, a takže se můžete zkoumat to, co si pamatujete, aniž byste rušili ten původní prožitek. To jest, tím pádem také musíte minimalizovat tu prodlevu, musíte to rychle zkoumat, jak se to prožije. Asi nevíte moc, co mám na mysli, tak já uvedu dva, tři příklady. Jeden příklad jsou mikrosny. Já nevím, možná mezi vámi je někdo trošku starší, když už je běžné, že člověk má takové malinký výpadky. A během toho výpadku, to jsou mikrospánky, že? A během toho mikrospánku můžete zažít mikrosen. A ten je právě věc, kterou si ještě chvilinku pamatujete po probuzení a můžete si zkoumat, jaký je. Toto je můj mikrosen, který jsem si pamatoval jako vizuální obrázek. Jiný případ je, a to si můžete také vyzkoušet, dívejte se na letadlo, jak takhle letí a najednou zmizí. Zmizelo kde? Zmizelo pod úrovní vaší vizuální rozlišitelnosti. Ale vy nemusíte vědět, co je to rozlišitelnost nebo podobně. Vy prostě můžete zkoumat svůj prožitek toho zmizení. Vy jste čekali, že ještě tam chvilku bude, už tam není. Ta introspekce plus je, já to nebudu rozvádět, je vlastně druh patafyzického zkoumání, protože zkoumáte jedinečné jevy, své jedinečné prožitky. A k tomu je dobré být svým způsobem otevřen pro různé spekulace. To znamená pro fantastické nápady, které pak si třeba ověříte, jestli jsou k něčemu nebo nejsou. Ale bez fantastických nápadů by nebyl žádný pokrok. Objeví se vám tam teďka šipka vždycky na nějakém místě, aby, ne nahlas, uhádnete, kolik puntíků se tam objeví po té šipce. Jeden, že jo? Dva? Jistě to víte. Zajímavá věc je, kterou si zase můžete zkoušet na sobě, kde je hranice toho, kdy jste schopni na jeden pohled spočítat něco a kdy už ne. A je to opět věc, kterou můžete zjistit introspekčně. Prosím? 11. Ale já je musel spočítat. To je právě rozdíl, že do určitého počtu my vidíme ten počet a od určitého počtu my musíme za druhé odpočítávat. A ten přechod je poměrně ostrý, je to někde kolem 7-8. Dá se to jaksi měřit, ale hlavní je ten vlastní prožitek toho. V čem je to odlišné? Takhle to vypadá. Že? Vidíte tam někdo uprostřed těch bílých puntíků, černé puntíky? Kdo to vidí?
Všichni, to je výborný. Ne, všichni, ale výborně. Jsou tam nebo ne? Daj se spočítat? Co myslíte, jsou tam nebo ne? Tak to jsou ty záhady v počtech, že ne vždy víme, kolik něčeho je. Kolik má noh ten slon? Děkuji za pozornost.